Osud tohto mesta. Citoval Bibli, Zjevení. Sa čoskoro naplní. Pozor na slabého koně. Muž, který na něm sedí, nese smrt. Prichádza muž zákona. Wyatt Earp. Stal se slavný, protože byl mírovým vyslancem v Kansasu. Muž mnoha tvář. Povídá se, že je to nejlepší pistolník od dob divokýho Billa. Který má rád problémy. Jestli to město má vydržet, musí se tady udělat pořádek a záchrany. Prosím tě, vyřiď, že tohle mi nedělej. Bude tě to mrzet. Chci vaše duše a chci je hned teď. Před tím, že přicházím. A se mnou přichází peklo, slyšíš? Tombstone, mesto zločinu. Dnes o 20:30 na Pluske.